pořád někde vítáme, pořád je hodně zařizování ho. Myslím, že to má znáte všichni, tak je takový čas, i ten podzim je takový, takový sklidňující období, tak proto meditační koncert, aby jsme se ponořili nějakým způsobem do sebe. Meditací je spousta a zkuste si třeba prostě vypnout a zaposlouchat se do nádherného zvuku handdramu. A takhle je nám muzikant z Itálie, Cesare Tedesco, tím mu dávám slovo. Tady Lenka Nováků bude, kdyby něco chtěl, tak Lenka Nováků bude překládat. Vítám. Vlastně vám předá to, co vy sami si z něho vemete. Je specifický v tom, že kdo, jak já hraju, tak to vy si z toho vemete. Kdybyste si na něj chtěli zahrát, nebo nějaké otázky, tak samozřejmě jsem otevřený, anebo tady mám CDčka. Kdybyste něco potřebovali, tak po tom koncertu se na to zeptejte. I just said that you are very open, and while after the concert is over, we can buy the CDs, and you are very open to discuss whatever. Yes. And, a děkujeme, že jste přišli. Děkujeme za to.
Thank you.